Čau lidi, vítám vás z novýho videa. Minule to bylo nějaký GTAčko na mobil. Mimochodem velice dobrá hra, jestli nemáte rodičovskou kontrolu, tak si to stáhněte, je to fakt boží. Můžete si tam navrhnout avatar a vydělávat prachy misema. Prakticky GTA online. No nic, ale my jsme tady s jiným šálkem kávy. A ten šálek je samozřejmě, jak už možná vidíte, nějaký fanoušci her nebo filmů znají Mortal Kombat. Já nevím, jak se to tady dlouho bude, ale to. Tak to, že Škorpion měl na ruce, tady to dost pochybuju. Jo, se to nečítá. Pojď. Ježišmarja, jsem můžu jít strůper, jako nevadí, kamo. Nevím, jak vás, ale mě ten zvuk sere, takže pínáme. A jdeme na to. Tak jo, jsme tady, kámo, jak Ježišmarja, nová sezóna. Jebu vám moje kolekce všech možných. Z Mortal Kombat 11 samozřejmě hezky. Kamo, z Mortal Kombat 1, ty vole. Třeba já mega moc chci. Buď toho Škorpiona z MK11. A nebo počkej. Nebo tohle tak je dobrá možnost. Počkej, já musím jenom najít. Nebo Freddy Krueger, ten by. Leatherface, to by bylo taky skvělý. Kabal, ty vole, to je čurák. Terminátora bych fakt nikdy nechtěl. Goro, kámo. Goro, vole. Tak se jmenoval můj kámoš jeden, vole. Ale rozhodně bych nečekal, že takhle. Kámo, oni ho tady Jo, Jason Voorhees, toho chci taky, kámo. Kdo nechce, tak je fakt Nebudu to říkat dál. Kámo, no nevadí. Vyhledejte si Baraka, jo, Barak. Ne, prostě Baraka, jo. Já nevím. Mně to jinak nejde, kamo, jakže se to dělá. Talents. Tady. Asi, nebo... Ne, tak asi ne. Store. Ne, ty pičo, co to dělám za stračky? Do prdele. Kamo! Kamo. Neser. Tak jo, jdeme na to. Daily Trial Claim, no, samozřejmě. Ty vole. Wow, to jsem Kamo, tam je socha. Ty píčo. No, tak já nevím, kamo, já jsem chtěl udělat, jak tady budu fajtit, vole, a zatím jsem ani nezjistil, jak. Wow, do píč. Kámo. Ne, tohle stojí, už jsem byl do prdele. Jak to, že to nejde, ty čůra? To jsou vlastně nějaký questy, no, Combat Pass nepotřebuju. Jo, vole, ty... Kenshi, vole, co je to za jméno? Aha, ono je to tady. Aha. Jakože já jsem si mohl ušetřit doslova miliardu starostí. Kamo, to je Goro, ne? Jestli je to Goro, tak ho zabiju, vole. Dobrý, nevadí. Ty vole, tak to vyhraju snad. Doufám. Kamo, ale ten kabel za mě vypadá hrozně. Kamo, ta filmová verze. Rozhodně, jestli můžete, tak se podívejte na filmový zpracování. Chcípni, sráči. Zhebni! Hajzle! Teď je sežere tvoje vlastní krev, sráči. Ty píčko, vole, trooper, jo. Ty vole, tě dokončím jednou ranou, svině. Ty vole,
Jakože já to snad vyhraju s jednou jedinou postavou. Kámo, tak jo. Ona je asi až moc OP. To je velice, ale velice moc OP. Protože zabila 3 naraz a skoro nic se jí neubralo. No ty vole. Kámo, ale za mě je to skvělá. No do prdele. Ono mi to ubralo tu Scarlet. Nevadí, Kenshi, ty vole, to jdi dopí. Kámo, Raiden nějaký vylevlenej, ne, s nějakým kostýmečkem. Pojď, chcípni, sráči, chcípni. Ty vole, co si děláš prdel? Kámo, oni jsou totálně bez šance, ale kámo, Kenshi je v píč. Ty vole, ale tohle miluji, jak vybuchnou a než je vybuchnou, tak jak jsou celý od krve. Ty píčo, nazdar, kámo. Jako doslova mě stačí klikat a takovýhle. Já nic jiného dělat ani nemusím. Tak to je pěkně vylepšená teď. Tak jdeme na to, ty páčo, ty vole, ty síluj. Johnny Cage, ty vole. Kamo, Johnny Cage je prej velice, ale velice OP. Možná tak v 11 nebo 1. Ty vole, co je to za velikána skurvenýho? No nic, stejně chcípne. Čum na to. Poslední ráno. To říkám, kamo, Cage. Ty vole. Johnny Cage. Bang. Máš to tam? Jako, já nic jiného dělat nemusím, ty vole. Mě nasrala, už po druhý mě nasral trooper. Kamu doslova mě stačí klikat, vole, to je... Kam já kdybych si dal lhůtu, že musím vyhrát minimálně 5 soubojů, dokud to neskončí, vole, tak skončí video do 5 minut. Teda samozřejmě, kdybych nešmátral po tamtom. Kamu, k čemu jsou ty souly, nebo co, vole? Mě to upíči třeba. Ale yes! Kamu, rozjebali jsme je všechny. Ty vole. No dobrý, to mě taky vychází. Počkejte, jdeme hezky na vzduch. A už mě to tady sere, jdeme zpátky. Chcípni. Bang. Chcípneš. A teď. Bye bye, smrde. Ty sráči, ty jsi nezačal vůbec dobře, víš to? Skutek. Doslova, tohle je taky jednoduchý, kámo. Jo, kámo, ta fatalita, ty vole. A jestli mi to YouTube banne, že to není dostupný, že to nemá být dostupný pro děti. Jebu. Do prdeli, když to není reálná krev, tak co je? OK, kámo, Scarlet. Hezký jazz, kámo, 4. level. Ale Scarlet, čím víc jí vylepšu, vole, tím víc OP, ty vole. OK. Jde mi vylepšit, kámo. Jestli jí můžu něco přidat, jasně. OK. No tak vole, když s ním stejně nehraju, tak k čemu by mu to asi bylo? Level up, yes. Počkej, jaký offer? Aha, já na to nemám. Ježiš, já potřebuji nějaký další vajca. Jakože mám najít nějakýho draka a utrhnout mu koule. Tak krutej nejsem. Kámo, protože se mi zdá, že všecko tady kopírá Škorpiona. By the way, vole. Já na to nemám, prostě to je moc jednoduchý. Já nevím proč, ale to je prostě na mě moc jednoduchý. Tyba, pojď sem ty náhradníků. Čau. Teď chcípnu. Šakabou. Šakabou, šakabou, šakabou. Šakabou. Bang. Máš to tam?
O, je to tady, kam, takže video končí. Nevím, jestli už mělo skončit, ale video končí, protože jsem zabil minimálně 5 týmů, no. Ale za mě je to ty vole další. Fus, ty pičo. No tak počkej, tak jelikož je vylepšený, tak ho dá, já nevím, jestli se to level upne už na tý Scarlet, ale jestli ne, dobrý, má ho tam. Kámo, ale je za mě třeba z mega OP. Počkejte, hezký, znovu na vzduch. A zase zpátky. Mank, máš to tam, sráči. Ty seš sračka, víš to? Ti naučím levitovat, vole. Neudlevituješ si ani domů za svoji starou, ty sračí. Nazdar, máš to tam. Ty jsi byl jasný, kámo. Ty vole, pojď sem. Bang, kámo, tak chcíplo. No, jako mně se nezdá nějak moc zvlášť víc OP, ta Scarlet jako je dobrá. No, ale já se s váma tímto loučím. Čau. A snad vás to bavilo. Čau.